expedice Madrid začíná. No, já bych tomu ani neříkal expedice, to je spíš takový vejlet, že jo? Vejlet, prodloužený víkend. No. A začínáme pivečkem jako vždycky. A doufám, Vládě, že si tady za ten celý týden zase to pívečko dáme. Tady na nás bude čekat kamarád s autem. Tak Láďo, já tě vítám ve Španělsku. Čau. Čau. Tak přátelé, Čau. tak se nám to povedlo, máme krásné auto půjčený. Máme krásný auto. Pěkný Seat Toledo. Je to Seat Toledo. A je to takřka nový. Je to paráda. Pěkně se nám jezdí. No ale Láďa nedal jinak, než že se musíme zastavit. Real Madrid. Real Madrid. Je to sice vůbec nic neříká, ale Láďa je z toho úplně na měko. To se, protože tady Tomáš Skuhravý vyřadil Real Madrid po přihrávce Honzy Bergera. Hele, v Praze jsme vyhráli 3-2 a tady jsme hráli 1-1 a vyřadili jsme Real Madrid. Hele. Tak to je asi báječný. Lize mistrů, to bylo něco úžasného. Takže člověk je rád, že to vidí. Tak jo. Tak. No tak je to ale teda budova dost ošklivá. Význačná, ale hodně ošklivá. Tak chceš udělat taky nějakou fotku asi, viď? První noc jsme strávili tady u jezu. Pěkně zašitý. Další lokalitě města Aranjuez. Pán tady. Hello. My tady lovíme na slízí. Plagionotus marcorum, myslím, že říkal Láďa. Tak se na to jdeme podívat. Tak tohle je takzvaný slízí. A tamhle Láďa. Prohlížíme slízí. Ano, prohlížíme slízí. Toto je slízí. Neboli lavatera. Sléz. Co, jsi spokojený? Plagionotus marcorum máme. Jsi spokojený, jo? Kolik jsi udělal kusů? Bomba, no máme přes 10. Výborně. No, paráda. Já taky, tak nějak přes 10. Úžasný. Úžasný. Jsi pěkně červený už. No, Já taky. na tom sluníčku, no. to je... Perfektní, no je to tady docela hezký. Jsi tam byl docela... Natočil jsi nějakýho? Natočil, no. Natočil i nafotil. Tak je to dobrý. No. Přesunuli jsme se do vyšších poloh. Teď jsme ve výši asi 1200 metrů. Poblíž vesnice Somosierra. No, prostě už jsme v horách. Tady to není tak spálený jako dole. Pěkně to tady kvete.
Vydal jsem se na noční lov karabů. Taková příhodná lokalita, kde určitě nějaký mohli býti. A mám tě. Láďa chrápe. Tam tady svítí na plátno. Vůbec to z toho nezbírá. Ach, ono tam taky nic není. Nějaký muchy. Co se stalo? Tohle je poblíž města Ras Zafrija. Městečka. Strašný vedro, přes 30 stupňů a já mám nutkavou touhu se tady vykoupat. Asi to udělám. Špičkově jsem se vykoupal. Tady s krávama. Kousek ode mě. A řeka odhaluje spoustu krásných věcí. Například tady pod kamenem jsem našel raka. Už má trošku dost. Ale musím dát. No, teda ten už nelez posledního. Stávej, chlape. Stávej. No, neříkej mi, no proto. No, šles. Už si myslel, že má dost. No jo. Zvládnul to. Chvilku na vzduchu. No tak, díkej. Jo, ty chceš bojovat, jo? Ty chceš bojovat. Jde vysloveně po mně. Má snad hlad? Au! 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 Místo, aby utekl, tak tady do mě seká klepetama. Možný. Asi to se vyndám, když máš tolik energie. Už je pryč. Ale stále to ještě není všechno. Ještě jsem objevil něco, co mi udělalo velikou radost. A to si teďko asi ukážeme, pokud se to znova povede. A to je ono. Carabus melancholicus. Normálně pod šutrama přímo u řeky. Že tenhle ten karabus
loví pod vodou, stejně jako náš Quadratus nebo Variolozus. Máme uteče. Takhle to zvíře vypadá. Trošku špinavý. Tak. Musím začít odvalovat další šuty. Je tady všude, na břehu, jich bude spousta. Takže tohle už je čtvrtý. No tak co, to mám co dělat. Musím projít ten břeh. Tamhle je další. No, jen si dej. Stal hlad, už mám taky hlad. Ty krávy tady mají neskutečný vegáč. Užovka. Změn to snad není. Má to kulatý oči. No, střelí pěkně. Točí, která. Co to je za zvíře? Šklouč. Už to mám pod nohama. No nic. Tak tohle je stále lokalita poblíž města Rascafria. Jsem na vrcholu kopce takových 1800 metrů. Tady je jenom borovice. Lítá kolem nich takovej pěkný, veliký a pruhovaný chroust. Tak ho zkusím ještě chytit nějakýho. Tak už jsem ho chytil. Tak někde seš. Tady seš. No. No není krásný. Tohle už je poslední lokalita s názvem El Escorial. Tady jsme si vlezli do takové hezké zahrady, nevyužívaný. A za pár hodin už musíme na letiště a vzhůru domů. Je to docela džungle tady. A nejhojnější brouk, co tady je, tak je na kytkách Antaxia thalassophylla. Tam na těch žlutých sedí skoro na každý té hlavičce jedna. Takhle to vypadá. Tak ještě jdu smejkat a rychle na to. A pak vzhůru do Prahy.